Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno všem. Tady z tohohle pohledu je docela vidět, že se vyjařilo, protože holky se tak rozbarvily pěkně. Pěkně to tady hýří barvama. Takže ještě jednou dobré ráno všem. Mojím úkolem je tady zase připomenout, co se bude dít příští týden. Bude malinko pozměněný, takže všichni uši nastražte. Minulý týden jenom ve zkratce jsme se ve středu zase slyšeli, takže zase to bylo malinko jiné, vždycky je to fajné, požehnané, pokaždé je to malinko jiné, ale vždycky je to dobré. Tak, takže k příštímu týdnu, pondělí klasicky modlitební 16:00 tady. Ve středu bude ještě taková ta poslední trošku jiná předvelikonoční, něco jako skupinka, služba. Takže o 5:30 tady. A teď bude malá změna. Večer hledání nebude v pátek, ale bude ve čtvrtek. Takže my budeme mít zkoušku a od 5:30 bude večer hledání ve čtvrtek tady. Pátek je předvelikonoční pátek, takže to už bude předvelikonoční pátek. A v neděli se tady sejdeme zase na velikonoční službě, která bude malinko jiná, ale k tomu vám řekne potom něco víc Hanka. Tak. Myslím, že to asi není, myslím, že to je všechno. Takže ještě jednou dobré ráno a předávám. Tak, udělali jsme pozvánky na Velikonoce. Máme holčičí, nebo pro muže, když budou dávat nějaké dámě. A máme klasický velikonoční otevřený hrob. Ono to bylo i tam, ale víte, ten Tomáš nezvládá všechno. A je to i na dveřích. A jejich, už je to asi dobré, lásko. A jejich 60 vyčištěných, 30 a 30, když jsem to posílala k tisku, tak jsem si říkala, kolik jich vytiskneme. Říkám, tak je 40 lidí, minule tady taky zůstalo plno letáků, tak dáme třeba jenom 40 letáků, že? Ale pak jsem si uvědomila, že je to špatně, my nemůžeme přemýšlet v malým. My nemůžeme přemýšlet v malým. Tak jsem jich měla udělat 200, já vím, že by se nerozdali, jo? Tak je 60. A jenom vás poprosím, vem si každý jeden nebo dva, řekni, Pane, komu ho mám dát. Komu ho mám dát. Protože oni fakt neví, lidi neví. Marku, co víš o Bohu? Nic nevíš. Nic neví, ve škole jim to neřeknou, nikde jim neřeknou, že Ježíš stál z mrtvých. Lidi to neví, oni to mají z té televize, kde to říkal nějaký chytrolin. A my jim potřebujeme říct, je tady Bůh, je tady věčnost. Amen. V tom svědectví o tom motorkářovi, co bylo v minulém zpravodaji, tak on právě říkal, byl jsem v pekle, byl jsem, že u té brány ho to tam táhlo, a on říkal, proč mi to nikdo neřekl? A když já jsem mu věřila v Ježíši, já vím, že jedna z prvních myšlenek bylo, proč mi to nikdo neřekl, že Ježíš je vzkříšený? Proč mi to nikdo neřekl? Amen. Tak. Tady máme všechno možné ve zpravodaji, už je pomalu starý, že? A je tady, Jiřinka minule měla tu knížku o tom, Jiřinka, o modlitbě v jazycích, jak je mocná. A tady je zrovna svědectví o Kennetha Hagina o modlitbě v jazycích. Tak, to je asi všechno. Co ještě? Poslední středa teďka bude, jakoby církevní. Já věřím, že zase si budeme číst písmo. Jenom nás chci pozbudit. Odložme všechno. Hledejme Pána, hledejme jeho království. Co Ježíš řekl? Hledejte království Boží a jeho spravedlnost. Amen. Nedovolme. A nebo si říkáš, že já žiju takový ten klasický život, co se po mně chce, chodím do práce, jo, jsem věrná v práci, to je moc dobře. A my jsme, jak jsme jeli sem, tak jsme poslouchali z knížky Požehnaný život. A ten člověk tam říká, ten způsob, jakým ho Bůh vzal, Bůh mu řekl, já tě naučím, jakou moc má dávání, abys to naučil moji církev, abys to ukázal. Takže během 18 měsíců dostali kolik aut? 9 aut, 10 aut, když si to rozdali, zase dostali nový, jo, je to hodně. Ale začalo to tím, že on si šel koupit benzín, když jel na nějakou tu misijní cestu, kde to zaplatit, a ta prodavačka mu říká, už je to zaplaceno. On říká, promiňte, už nemusíte platit benzín, už je zaplacený. Bůh mi řekl, že jste misionář a
a řekl mi, abych vám zaplatila benzín. Takže i když žijeme své běžné práce, dovolme, aby si nás Bůh použil. Dovolme, aby tohle bylo pro něho zlomový setkání. Buďme tady pořád pro Ježíše. To není cíl, aby se stal kazatelem, pastorem. To není cíl. Cíl je, abych mohla žít pro Ježíše každou chvíli mého života. To je ten cíl. A jestli si tě zrovna Bůh použije jako učitele nebo cokoliv, to je úplně jedno. To není, jo? Pastoři nejdou první do nebe, ti jdou až poslední a dostanou na frak kolikrát, jo? To není cíl. Cíl je, aby jsme znali ho a moc jeho vzkříšení. Cíl je, abychom, jak Pavel řekl, odhazuju všechno, abych se chopil toho, k čemu se mě chopil Ježíš Kristus. Běžím a odhazuju všechno, abych se chopil toho, k čemu se mě chopil Ježíš Kristus. Amen? Tak, já možná poprosím Toma. Já jsem si jenom uvědomila, my vás tady tepeme furt, že? Furt, musíš víc, pojď, jdem, poběž. A já jsem včera pro Marka, já jsem mu měla poslat slova od písniček, co budeme zítra zpívat v nemocnici. A je to dobrý. A na blbě jsem pochopila zadání, tak jsem začala hledat videa s originálama těma písniček. A našla jsem jednu a asi bych vám ji chtěla pustit. Je to Ty mě pozvedáš, to je to, co jsem posílala, Ty mě pozvedáš? To, co ti přirazilo jako první dneska. A vlastně Ty mě pozvedáš, udělali video z nějakého filmu Ježíš. A ten Ježíš tam má takovou bratku, je trochu blondětý, jo? Na to vůbec nekoukejte. A já jsem si znovu uvědomila, on v prvním bodě on je přítel. V prvním bodě je tady, aby tě pozvedl, aby tě obejmul, aby tě posílil. Jasně, že on miluje ty lidi, on se touží vztahovat k ostatním lidem, ale my nejsme jenom nástroje pro něho, my jsme jeho chrámy. On chce mít ten vztah, on chce mít ten hluboký vztah. Tak je pěkný, jak on je tam pozvedá, jak se vztahuje k těm lidem, možná to tam není úplně přesně, ale vyjadřuje to krásně, to srdce Ježíše. When troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas.
shoulders, you raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. Raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Amen. Nepromarněme tenhle čas, co máme tady na zemi. Teďka jsem četla, jestli chceš žít jako vítěz, tak musíš žít tak, že máš jenom dnešek. Že máš jenom dnešek. Amen. Ježíši, my ti děkujeme, že amen. Amen. Život ve víře je život ve vyznávání, je to život ve vítězství, ale ta trojice je víra, naděje a láska. A to největší je láska. Tak my ti děkujeme, že si za týden budeme moct připomínat, co si pro nás udělal. A my toužíme vidět další oči rozářený a dojaty tvojí láskou. My ti děkujeme, že povoláváš tolik lidí teďka ve světě. Povoláváš své služebníky, budíš dělníky na svoji ženu. Já tě prosím, aby se schopil našich srdcí, Pane. Já tě prosím, aby si nás budil v noci. Já tě prosím, Duchu Boží, aby si rozněcoval v nás vášeň, rozněcoval v nás ten alarm o tom, že ten čas je tak blízko. A i kdyby nebyl, čas lidí, kteří jsou kolem nás, je blízko. Každý z těch, co známe, jednou zemřou, pokud se nevrátíš čas, stejně jako my. Ale my víme, kam jdeme. Tak já tě prosím za oheň tvé vášně, za oheň touhy tě znát, protože tam to začíná, Pane. Učedníci chodili s tebou a učili se od tebe a pak byli vysláni. A já ti děkuju, že můžeme mít všechny pondělní setkání a středeční a páteční a čtvrteční a nedělní. A to není o tom, aby jsme měli nějaké zásluhy, to je to, abychom tě více mohli poznávat. Abychom více znali tvoji lásku, Pane, a tvé přátelství. A aby ty si mohl být skrze nás, aby ty si mohl žít skrze nás, aby jsme byli jako hlína se promne, abychom byli s tebou propojeni, až už nebude poznat, že jsme my a kdy jsi ty, Ježíši. Že ty žiješ v nás. Amen. Ty jsi v nás. Haleluja. Tak děkujeme, Evička minule sdělala, že můžeme ti otevřít všechny pokoje našich srdcí. Že ti můžeme otevřít každý prostor, i tam, kde máme strach, i tam, kde jsme zklamali, i tam, kde si myslíme, že jsme fakt borci, Pane. Já ti děkuju, že ti můžeme poddat a otevřít každý ten pokoj. Dokonce i chodby a spíše všechno, celé naše srdce ti můžeme dát. Se všemi našimi programy a vítězstvími. A říct, Ježíši, použij si to, já ti to vydávám. Haleluja. My tě toužíme víc znát, Ježíši, a my toužíme být efektivní. My toužíme žít podle ducha a ne podle tělesnosti. Jako kdyby jsme měli jenom dnešek. Amen. A teďka, jak si, tak se zeptej Pána, Pane, komu mám dát tu pozvánku?
Komu mám dát tu jednu nebo ty 2 poznámky? Který člověk v mém okolí, z těch, které znám, je ve stavu možná tady těch nemocných, co jsme viděli, těch zraněných, těch přihlížených, Pane. Komu? A může vypadat jako fakt v pohodě zvenku. Komu mám dát tohle pozvánku? A jak ti ho Pán ukáže, jak ti ukáže, modli se za něj, modli se za toho člověka, popros Pána. On to nemůže udělat bez toho, aby jsme ho požádali. Pane, dej se mu poznat, jednej s ním, připravuj jeho srdce, posílej mu lidi do cesty, použij si YouTube, kanály, Facebooky, cokoliv si použij k tomu, aby semínka byly zasazeny předtím, než přijde sem. Já tě prosím, abys mu dal ochotný srdce, aby přišel. Haleluja. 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 Ježíš zaplatil vysokou cenu, aby co nejvíce lidí mohlo přijít. Amen. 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 Tak, to je všechno za mě. Pozvánky máte, kde jsme je dali? My jsme někde dali, já je dám tam na stolek, ale jich je určitě víc. A pokud někdo máte, ještě tady máme 2 velké, pokud někdo máte možnost někam pověsit, tak to udělejme. To je drama dneska, že? To jsme se to začali. Jako když jste tady s dětima, že má do toho jsme. Tak věci pro Boží království nás mění, amen. Tak, asi půjdeme do chvál, že? Asi půjdeme do chvál. Tak, já si jenom vyzdravím a půjdeme do chvál. Haleluja, tady jsou ještě nějaké pozvánky, lásko. Ještě tady jsou nějaké. Tak, prosím. Já se v podstatě nechci o nic sdílet, jenom jednu věc a takovou zkušenost, kterou určitě každý z vás zažívá různým způsobem, když se modlí, když prostě je v Božím slově. A to bylo teďka někdy tenhle týden, já jsem si to nakonec, úplně jsem viděl, to si musím zapsat, tak jsem si to zapsal. A bylo to, já jsem se jenom tak modlil, víš, já jsem prostě chválil Pána, já nevím, jsem měl za sebou, nevím, půl hodiny, 3/4. A teď jsem jenom prostě začal chválit Pána, že on zemřel za každého, že prostě, že úplně za každého byla prolita jeho krev. A takhle jsem ho dál chválil a říkal jsem, Pane, ty jsi zemřel za každého. K tobě může každý běžet jako ten marnotratný syn, ty čekáš na každého marnotratného syna, než k tobě doběhne ze světa. Víte? A najednou mi se to dotklo, já nevím přesně, jak ty slova šla, já jsem si to zapsal. A je to přesně o tom, víte, každý, my víme, že v 1. Timoteovi 2, nevím, 4, 5, někde tam, tak je psáno, že Bůh chce, aby všichni lidé byli zachráněni. Amen. A tohle, to se ve mně, to se nějak celé propojilo a já jsem najednou věděl, jo, každý jeden v tomto světě je tím marnotratným synem a dcerou. Amen. Ale Bůh na ně čeká. Amen. A Bůh, víte co, odvělíží. Amen. Známe to poselství, že? Z Lukáše 15. A on prostě, ještě syn ještě pomalu nepromluvil, on už k němu běžel. A už ho bral a syn ho začal, že ať můžu tebe otročit, ať můžu cokoliv. A on mu dá co, že navíkne ho do pláště, dá mu prsten a dá mu úplně všechno. A já prostě, když jsem jenom se takhle modlil, s vědomím toho, co člověk asi takhle zná, tak jsem si najednou sám uvědomil, víš, Bůh čeká na každého a já jsem jedním z těch marnotratných synů, který udělal to dobré rozhodnutí, že se rozhodl ze světa vrátit ke svému otci. Haleluja. Takže za to můžeme Pánu vzdávat chválu každý den. Amen. A Hanča se za chvíli vrátí a půjdeme fakt do chvál. Amen. Amen. Haleluja. Haleluja.
Haleluja. Jestli se můžeme chvíli modlit, kdo se modlíte v jazycích, kdo se modlíte česky. Amen. Amen. To je shromáždění eklesia, shromáždění církve. To nejsou ty kameny kostely. Haleluja, Ježíši, Ježíši, Ježíši. My jsme přišli, aby jsme byli s tebou. Haleluja. Je psáno, lidé, pozvedni svůj hlas, lidé Boží. Haleluja, vystupte na Sion, haleluja, vzdávejte chválu svému Bohu. Haleluja, pozvedni svůj hlas, Sione, pozvedni svůj hlas, Sione. Pozvedni svůj hlas, ať je tě slyšet na výšině. Pozvedni svůj hlas, ať je tě slyšet na výšině. Haleluja, všechno, co má dech, ať tě chválí. Haleluja, haleluja. Haleluja. Nami přišel dívin odtud.
Haleluja, Ježíši, tobě náleží nejenom naše úcta, ale naše poslušnost, naše vydání se tobě. Haleluja, Ježíši. Haleluja. Na slávě své si netrval, všeho kvůli mě se stal. Trpěl s rukou těch, již sám si stvořil s láskou. Všechno hanbu mou si vzal, když si zemřel, z mrtvých vstal. Nebe se zemí svůj potlouval. Na slávě své si netrval, všeho kvůli mě se vzal. Trpěl s rukou těch, již sám si stvořil s láskou. Všechno hanbu mou si vzal, když si zemřel, z mrtvých vstal. Nebe se zemí svůj potlouval. A proto ti chci chválit, já můj. Srdce si vzal, teď jsem tvůj. Chci ještě být s tebou, tebe mám. Ježíš, mi život dal, na kříži má obraz měl. Proto svůj hlas pozvedám a chválu zpívám. Haleluja, Ježíši, my děkujeme za tvé rány, haleluja, které jsi strpěl kvůli tomu, aby celý svět mohl být vykoupený ze všech nemocí, bolestí a chorob. My ti děkujeme za tvůj kříž, kde jsi prolil svoji krev, aby celý svět, jeden každý, mohl být vytržen z moci temnoty a přenesen do království Ježíše Krista. Haleluja. Na slávě své si netrval, všeho kvůli mě se vzdal. Trpěl s rukou těch, již sám si stvořil s láskou. Všechno hanbu si vzal, na kříži zemřel, svůj vstal. Nebe se zemí, tvůj potlouval.
duše, haleluja, haleluja. Touží slyšet, jak říkáš, má duše, budeš chválit Pána. Má duše, dobrořeč, Otci, on ti odpouští všechny nepravosti krví svého syna. On tě uzdravuje ze všech nemocí ranami svého syna. On dal milovaného, aby získal tebe. Haleluja, Boha to stálo tolik, Otce to stálo tolik bolesti. Haleluja, Ježíše to stálo tolik bolesti. Haleluja, to byla láska. Haleluja, to byla láska, má duše dobrořeč, proto tě chci chválit, králi můj. Srdce mezi řízel, teď jsem tvůj, chci věčně být s tebou, tebe mám rád. Ty jediný si život za mě dal, na kříži má potasňal, proto svůj hlas pozvedám a Pánu zpívám. A proto tě chci chválit, králi můj, srdce mezi řízal, teď jsem tvůj, chci věčně být s tebou, tebe mám rád. Jediný si život za mě dal, na kříži má potasňal, proto svůj hlas pozvedám a Pánu zpívám. Haleluja, díky Ježíši za tvé vítězství. Děkujeme Ježíši, že jsi vstal z mrtvých a jsi živý na věky věků. Haleluja, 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 haleluja. Jenom jestli se můžeš otočit k sousedovi, k bratrovi, k sestře kolem tebe, jenom řekni, Pane, požehnej mého bratra, požehnej moji sestru, Pane, kež své pomazání na něm mocně spočine, Pane, dej mu ducha moudrosti a zjevení k pravému poznání tebe. Já se modlím za jeho sílu, já se modlím za jeho moudrost, Pane, ať moudře rozpoznává. Já se modlím za hlad po tvém slovu, já se modlím, aby toužil ještě víc a víc být s tebou a hledal tvé cesty ještě víc, Pane. Ať čerstvost tvé přítomnosti na něm mocně spočne. Haleluja. Jsi úžasný Ježíši. Jsi úžasný Ježíši. Haleluja. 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 Pane, my si velmi vážíme každé návštěvy, která je tady. My si vážíme každého, kdo je součástí tohoto hnízda. Já ti děkuju, že můžeme být spolu, bez přetvářky, že můžeme být spolu. Haleluja, před tvojí tváří. Haleluja. Haleluja. Ježíši, ty jsi Pán, život svůj ti vydávám. Ježíši, ty jsi Bůh, jen tobě zní chvála. Ježíši, ty jsi Pán, život svůj ti vydávám.
mám na srdci. A minule Tomáš mluvil před chválama o tom, že milovat bolí. A já věřím, že je nás tady víc, že to nejsem jenom já, že Pán ti vložil něco na srdce, možná tuhle republiku, možná Evropu, možná jednoho člověka, možná nějakou službu, ale bylo to jako břemeno lásky a bolelo to, protože ta touha vidět ty lidi zachráněni, Ježíše to stálo hodně, amen, jeho láska, Otce to stálo hodně, jeho láska. A tak jenom vnímám, že někteří, že se vzdálil od toho povolání, protože to bolelo, protože se zmodlil a úplně to rvalo tvoje srdce. Víš, co myslím? Kdo to je, tak víš, co myslím. A úplně to lámalo tvoje srdce a říkal jsi, já jsem střelený, nikdo jiný nevidím, že by to měl, takovou vášeň, takovou bolest pro tuto věc nebo pro tyhle lidi. A tak si z toho vycouvala do té bezpečné zóny toho normálu. A já věřím, že Pán nás znovu povolává na to místo, kdy v modlitbě budeme volat za ty služby nebo za ty lidi, ke kterým nás Pán povolává, nebo za ty národy, že dovolíme jeho soucitu, aby proudil skrze naše oči, aby jsme brečeli, aby jsme volali, aby jsme dovolili té boží bolesti vůči tomu člověku, vůči tomu národu, aby mohl být skrze nás vylit. Je tady někdo, kdo mi rozumí? Rozumíte mi? Jsou hluboké věci boží a my se někdy se zalekneme té bolesti, toho, co to stojí a rozhlídneme se kolem, nevidíme to kolem, tak si řekneme, tak to teda taky nebudu dělat. Trošku si zacpeme uši pro Boha, že trochu jako, že neslyším, ale takhle se nikam nedostaneme. Amen. Otče, my ti děkujeme, že můžeme vidět, že nejenom ve vítězství kráčel Ježíš, ale on byl pronásledovaný farizeji, kam se hnul, tam byli oni, to stejný měl Pavel, byli lidi, kteří ho pronásledovali, musel neustále konfrontovat, oba dva se museli bránit Božím slovem, byli častokrát zraněni, nejenom fyzicky, ale ve svém duchu, ve své duši a přesto oni dál běželi a nezastavili se kvůli té bolesti. My tě prosíme, aby si znovu obnovil naše srdce jako přímluvců, naše srdce jako těch, kteří se tlačí proto, aby naplnili tvoji vůli, lidi, kteří dovolí tvému soucitu, aby byl vyleván na zemi skrze nás. A my jsme slyšeli svědectví lidí, kteří byli úplně uchváceni do bolesti, do lkání, do naříkání za lidi. A když ta přímluva přestala, oni mohli vidět záchranu těch životů nebo uzdravení, vykoupení. Amen. A stejné tohle plánuješ pro národy, abychom se postavili. To plánuješ pro bezdomovce tady, to dokonce plánuješ pro maminky s dětmi v tomhle městě, abychom se za ně postavili a abychom měli pro ně vášeň, abychom pro ně měli vášeň. Tak, jak nás povoláváš k různým skupinám lidí, tak, jak nás povoláváš do národů, nebo k tomuto národu, jak nás povoláváš pro Jeseník nebo pro Severní Moravu. Já se modlím, Otče, aby si znovu obnovil v nás tu vášeň, tu nahost našich srdcí, kdy dovolíme tvé bolesti a tvé zlomenosti vůči těm lidem, aby se stala naší bolestí a naší zlomeností. Amen, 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 Ježíši, haleluja. Ty jsi v Getsemaně proleval krev ze svého čela, proléval si slzy, volal si s bolestným lkáním. Haleluja, haleluja. Tě prosíme o to, abychom mohli vstoupit do té hlubší práce Ducha Božího skrze nás a v nás. Amen. Amen. Je potřeba být součástí nějakého společenství, skutečnou součástí. Amen. Protože jinak teď do těch věcí nemůžeme vstoupit jako jednotlivci, protože na ně zapomeneme, protože to neustojíme. Ale jako eklesia, jako církev Kristova jsme schopni tady tu vášeň a život nést. Amen. Má někdo něco? Nějaké písmo, obrázek?
něco, co máš pro tuhle církev, pro tohle shromáždění právě teď. Ti teď přináší duši svou pro tebe. Tělo své, duši svou obnovuji slovem tvým. Tebou jsem unášen na vlnách tvých, živou oběť. Živou oběť já ti teď přináší, duši svou pro tebe pokládám, mysl svou obnovuji slovem tvým, tebou jsem unášen na vlnách tvých. Já nepřipodobňuji se tomuto světu, jenom pro tebe žiju, pro tebe jsem tu, jenom tebe já uctívám. Už to nejsem já, ale ty žiješ ve mně, jenom pro tebe bije moje srdce, tou dokonalou já žiju a poznávám. Živou oběť já ti teď přináším, duši svou pro tebe pokládám, mysl svou obnovuji slovem tvým, tebou jsem unášen na vlnách tvých. Já nepřipodobňuji se tomuto světu, jenom pro tebe žiju, pro tebe jsem tu, jenom tebe já uctívám. Už to nejsem já, už to nejsem já, ale ty žiješ ve mně, jenom pro tebe žije moje srdce, tou dokonalou vůli já žiju a poznávám. Já nepřipodobňuji se tomuto světu, jenom pro tebe žiju, pro tebe jsem tu, jenom tebe já uctívám. Už to nejsem já, ale ty žiješ ve mně, jenom pro tebe bije moje srdce, tou dokonalou vůli já žiju a poznávám. Já nepřipodobňuji se tomuto světu, jenom pro tebe žiju, pro tebe jsem tu, jenom tebe já uctívám. Už to nejsem já, už to nejsem já, jenom pro tebe bije moje srdce, tou dokonalou vůli já žiju a poznávám. Tvou dokonalou vůli já žiju a poznávám. Tvou dokonalou vůli já žiju a poznávám. Wow! Haleluja. A proto vás, bratři, vyzývám, abyste vydávali svá těla jako tu pravou, živou oběť. To je ta skutečná oběť Bohu, vaše tělo jako chrám pro Ježíše Krista a abyste obnovovali svoji mysl. Aby vaše mysl byla obnovovaná až do toho poznání Ježíše Krista. Haleluja. Naše spasení začíná tím, že vyznáme Ježíše jako Pána a
a je dokončeno tím, že Kristus žije skrze nás, že Kristus, že jsme přetvořeni do společenstvím s Kristem a jeho slovem do Krista. Amen. Haleluja, kdy on v nás a my v něm. Ježíši, my ti tak děkujeme za tento čas. My ti tak děkujeme, že jsi tady s námi. A já tě prosím, jestli je jakákoliv potřeba v této místnosti, já tě prosím, aby byla naplněna ke tvé slávě, ke slávě Ježíše Krista. Haleluja. Jestli je potřeba uzdravení, jestli je potřeba jakýkoliv osvobození, jestli je potřeba obnovení. My tě prosíme, obnovení vizí, posílení na vnitřním člověku. My tě prosíme, aby každá potřeba byla naplněna na tomto místě. Haleluja, haleluja, ke slávě Ježíše Krista, jeho jménu. Amen, amen. Jestli jsi tady a bolí tě něco, máš nějaký problém fyzický, amen. Jestli máš, Ježíš řekl, že on přišel, aby uzdravil. Izajáš prorokoval, že to byly naše nemoci, jež nesl, naše bolesti na sebe vzal. Amen. On vzal na sebe naše nemoci a naše bolesti u toho bičovacího kůlu. On to vzal na sebe, aby jsme to nemuseli nést. On to vzal na sebe, aby to nemusel nést svět. Bůh nenávidí nemoci. Bůh nenávidí bolesti. To nejsou jeho spolupracovníci, jeho spolupracovník je Duch Boží, Slovo Boží, Ježíš, anděle, amen. Oheň, ale ne nemoc. Bůh nenávidí nemoci, proto je vložil na Ježíše, aby jsme je my nemuseli nést. Amen. A Bůh pomazal Ježíše z Nazareta Duchem svatým a mocí. Ježíš procházel zemí, činil dobře a uzdravoval všechny. Všechny soužené od ďábla, protože Bůh byl s ním. Amen, amen. Bůh nechce, abys byl nemocný, Bůh nechce, abys měl bolesti, jedno, jaký máš věk. Haleluja. Duch Boží obnovuje, obživuje naše smrtelné tělo, dává nám sílu a energii. Haleluja. Mojžíše neopustila síla, jeho oči nezeslábly, protože on trávil čas s Bohem, on důvěřoval Bohu, on byl protchnut Duchem Božím. Amen. Amen. Haleluja. Tak jestli je tady někdo s potřebou uzdravení, jinak palíme dál. Tomáš už se nemůže dočkat. Nikdy se nemůže dočkat. Amen. Amen. Posaďte se, prosím. A jenom na to velikonoční, aby jsme lidi úplně nevyděsili, tak budeme mít nějaký chvály připravený, bude to takový jako, jo? Ale to báječné vždycky chválit, že? A hledám Evičku. Hledám Evičku, jednu z Eviček. Ano, to budeš ty, Evičko. Haleluja. Ahoj všichni. Ahoj. Já mám takové 3 za sebou naprosto nesouvisející postřehy, které jsem tak jako zachytla nějak během předvčerejška. Já začnu tím, co úplně nesouvisí s dáváním, tak mi to odpustíte, že? Já teď rozvážím obědy, takže hodně řídím. Kdo z vás taky řídí? Kdo z vás řídí? A kdo se občas u toho řízení vzteká? Já tu ruku nechala nahoře, protože se vztekám. Tomášovi to nevěřím, že se vzteká, ale to nevadí. Já jsem zjistila, mi to vadí, když se rozčilím za tím volantem. A vždycky se uklidňuji, vždycky se napomínám. A jak jsem tak jela do těch Mikolovic, abych tam naložila ty obědy, já totiž pořád spěchám, že jo. Takže jsem si říkala, proč se, Evo, pořád takhle rozčiluješ? A tak jsem si vzpomněla na jednu knížku, kterou jsem četla kdysi dávno, je to o manželství. A tam se říká, že se zlobíme, nebo jsme frustrovaní, nebo jsme prostě naštvaní, když nám někdo zablokuje cíl. Jo? Když máme zablokovaný cíl, vy máte nějaký cíl a teď vám to něco blokuje, tak tam se člověk jako rozčilí. A v té knížce o manželství radili, že si nikdy nemáme dávat za cíl změnit toho druhého člověka, protože to není v našich silách. Takže my nemůžeme mít za cíl, aby jsme říkali, tak ty teď musíš se chovat tak a tak a tak, ale musíme ten cíl přesunout ho tam, kde ho můžeme změnit. To znamená, sebe změnit můžeme. A víte, kde máme ještě volnou cestu? K Bohu vždycky, že jo? A tak já jsem si v tom autě uvědomila, že potřebuju změnit ten svůj cíl, protože my, že jo, dáváme si částečné cíle každý. Máme cíl něco udělat během toho dne, někam se dostat, že? Ale ten náš nejhlavnější cíl, my potřebujeme všechny tyhle cíle jakoby mít jako až ty druhé,
ten nejhlavnější cíl musí být, že tam všude musíme chodit s Bohem. Ona to teď někdy zmiňovala Hanka, jak Ježíš říká, že máme nést ovoce, že vlastně poneseme ovoce, když budeme s ním. A že si myslíme, že to je celé o tom ovoci, že? Ta pasáž z Jana 15. Ale ono to je vlastně o tom, že máme být s ním. A tak já jsem si říkala, Evi, když budeš mít za cíl pořád, protože já potřebuju pokoj, že? Když jedu tím autem, tak jsem si říkala, tak jako je můj cíl mít ten pokoj, ale já ho sama od sebe neumím jako vždycky mít. Takže můj cíl každý den musí být chodit za ruku s Bohem, protože tam to všechno je, že jo? Tam v něm to všechno mám. Takže jsem si říkala, tak, a teď konc, a ono to jako fungovalo. Tak jsem se tak jako uklidnila, byla jsem tak v pohodě a dokonce já jsem potom přijela na to místo, kde nakládáme ty obědy, oni tam jezdí ještě jiní a já jsem přijela, jsem je pozdravila a ta paní na mě, jak vy to děláte, že jste zase tak nechutně prostě usměvavá a veselá. A já si vždycky docela jako to řekla nechutně. A ona přitom taky není jako Bručou. Tak já si vždycky tak jako stydím, když mě někdo takhle jako pochválí nebo něco, ale byla jsem schopná říct, že mám zdroj tam nahoře u Pána, takže jsem byla za to vděčná. A ještě jsem pozvala kolegyně na tu velikonoční neděli, a takže jsem byla ráda, že jsem ten den jakoby přece jenom si připomínala pořád, že ten můj cíl je teď kráčet s Bohem za ruku a všude s ním chodit. A pak jsem, to byl jeden postřeh, druhý, já mluvím moc dlouho, že? Druhý postřeh byl, jsem koupila jahody v Byle, takový hezký byly, tak jsem je vzala. Já nemám ráda kupovat to moc v tom obchodě, protože on to většinou není úplně, ale voněli přes ten sáček, tak jsem to vzala. A jak jsem to umývala, ty jahůdky a přendávala jsem si je do misky, tak jsem si říkala, protože to je ale úžasný, jak vyroste taková nádherná voňavá jahoda. A vzpomněla jsem si na ten verš, kde se říká, že máme všechno jíst s díku vzdáním. Jo. Víte, a my ten verš vezmeme a teď si myslíme, že to je to, že se před jídlem pomodlíme. A mně došlo, že to, že jíme s díku vzdáním, vlastně znamená, že si uvědomujeme, že úplně všechno, jako tenhle ten náš život je udržován Bohem tím, že my do něj můžeme něco sníst a dává nám to energii, ale to všechno, co do toho těla dáváme, to je od něj. On způsobuje, že roste, on to zařídil, on to uvedl kdysi dávno do chodu, celý ten zákon zasévání a sklízení a to, že to roste a déšť, který na to padá, to všecko prostě zařizuje pro nás Bůh. On nás všechny udržuje takhle naživu a to je to díkovzdání, se kterým máme jíst. Ta vděčnost, a když jsem držela tu voňavou, krásnou červenou jahůdku, tak jsem si to uvědomila, jak dobrý je k nám Bůh, že tohle všechno, víte, co lidi si to neuvědomují, oni to berou jako všechno, my si to neuvědomujeme, bereme to všechno jako samozřejmost. Takže jsem si uvědomila, že prostě všecko kolem, Bůh nás neustále nás udržuje a neustále nám dává dobré věci, že? Chvála Bohu za to. A když mě Tomáš oslovil s tím, jestli bych něco řekla k darům, tak jediné, co mě napadlo za písmo, je v Římanům 8, 30 nějakých, 32. Našli jste si to? Římanům 8, 32. Ono stojí za to si to přečíst. No to je v takovém zvláštním kontextu, tedy, jako ne zvláštním, jako, že bych nečekala, že to bude zrovna v tomhle, ale je to tam, a je to krásný verš. On neušetřil svého vlastního syna, ale vydal ho za nás, za všechny. Jak by nám s ním tedy nedaroval i všechno ostatní? Mám nějaký jiný překlad? Chce to někdo přečíst z jiného překladu? Třeba. On neušetřil svého vlastního syna, ale za nás, za všechny jej vydal. Jak by nám spolu s ním nedarovalo všecko? Mm-hmm. Jo. Amen. Ještě někdo? Já jsem četla 21. Má třeba někdo studijní?
Taky dobrý. Taky dobrý určitě. Počkej, Standa přečte slovo na cestu, tak jo, Stando. Když neváhal vzdát se kvůli nám svého vlastního syna, co by pro nás ještě neudělal? To je ta králická, Danuško. Tež ani vlastnímu synu svému neodpustil, ale za nás za všechny vydal je, i když teda už by tedy nám s ním všech věcí nedal. Všech věcí nedal. Jak by nám spolu s ním všech věcí nedal. A Tomáš má tu stojní. Ten, jenž přece ani svého vlastního syna neušetřil, nýbrž ho za nás všechny vydal, jak by nám s ním neuštědřil i všechny věci? To bude ale teda Pavlík, ne? To je Pavlík. Aha, dobrý, ne, dobrý. Ono to je hodně podobný, jak by nám spolu s ním nedaroval všechno. A mě to souvisí s tím, že máme být jako Bůh tady na tomto světě, že? Se říká na více místech v Biblii, že máme být jemu podobní a že máme odrážet jeho světlo, jeho lásku, že máme být jako on. A on nám spolu s Ježíšem daroval úplně všechno. Teď jsme u těch darů. Častokrát se lidi dohadují o tom, jak je to s desátkama v Novém zákoně, jestli to platilo jenom pro starý zákon, nebo jestli to platí i pro nový. A máme být jako Bůh a máme dát úplně všechno. Takže, přátelé, já vám říkám, že těch 10% je známka toho všeho. Jestli chcete dát úplně všechno, určitě bude to znamení vaší veliké víry, že? Ale ty desátky jsou vlastně symbolem toho, že dáváme Bohu všechno. Takže bychom je měli dát jako symbol toho, že dáváme Bohu všechno. Když on nám spolu s Ježíšem všechno daroval. My Češi jsme docela specialisti na to, že chceme oplácet, že když nám někdo něco dá, tak my většinou nechceme zůstat pozadu a chceme to nějak vrátit. Já ten postoj nemám úplně ráda, se přiznám, že to není ono, ale tady je to jinak, že? Prostě ono to úplně volá, ta boží láska, která nám dává všechno, která pro nás tolik udělala, Bůh neušetřil vlastního syna, a úplně to volá k našim srdcím, abychom taky dali všechno. Takže těch 10% je takový symbolický, že dáváme Bohu všechno. Tak a už smoknu. Jo, ještě se můžu pomodlit, že? Tak jestli máte sebou penízky teda připravené, tak si je vezměte do ruky. A vy z vás dodáváte přes účet, tak si vzpomeňte na tu chvilku, jak to tam posíláte. Jak dáváme Bohu celý svůj život a tyhle peníze představují náš život. Děkujeme ti, Pane, že ty nás stále zaopatřuješ. Že ty se o nás staráš. Ty na nás nezapomínáš, ale staráš se o nás. Zahrnuješ nás svojí dobrotou. Tak ti za to děkujeme, Pane. A dáváme ti nazpět naše srdce. Děkujeme, Pane, že ty ho tak můžeš naplnit těmi svými dobrými věcmi, když ti ho dáme. A děkujeme ti za ty penízky, Pane, že oni půjdou a udělají to dílo, které mají udělat. Amen. Dneska přeji krásný den všem. Dneska uvidíme, jak to Pán vezme. Já si rozhodně otevřu v první paralipomenon, nebo chcete-li letopisů, 21. kapitole, kde se určitě alespoň ze začátku budeme pohybovat. Haleluja. A odevzdáme to dneska Pánu ještě tady tohle slovo, protože víte, člověk se může snažit sebe víc, ale pokud to nepřevezme Duch Boží, tak je to úplně marné. Haleluja, Pane Ježíši, já ti děkuji, že ty jsi zemřel za nás, za všechny, za každého. Haleluja, specificky. A já ti děkuji, že ty jsi řekl ve svém slově, že kde se 2 nebo 3 scházejí,
Ty jsi tam uprostřed nich, kteří se scházejí ve tvém jménu, Pane, k tomu, aby slavili tvé jméno. Takže já tě na základě tohoto slova zde vítám. Haleluja. Duchu svatý, měj tady dnes svoji svobodu a služ tomu všem, kterým je zapotřebí. A je to zapotřebí všem, včetně mě. Amen. Haleluja. Víte, dneska budeme zase trošičku číst, ale já vás nejprve uvedu tady v té 21. kapitole, aby jsme ho nečetli. Já jsem si to kázání nejprve nazval nějak, ale ono to je vlastně úplně jedno. A bude to o ohni rozhodně. A tady je to o tom někde, v nějakém verši, nebudu vás tam moc tahat, je to o tom, jak David, už král, už jako slovutný král, tak se rozhodl jednoho krásného dne, něco mu to našeptalo, že má se číst lid. Že? A všichni víme, jak to dopadlo. Jo? Takže rozhodl se, řekl to Joábovi, a teďka mám některý jména, je to paradoxně jsem zjistil, jak čtu toho Pavlíka, tak jsem si trošku, a to Joab, normálně v těch překladech jiných českých, tak on to překládá s tím Včkem. Takže řekl Joábovi, tomu veliteli vojska, jdi, sečti to všechno, že udělal to a v nějaký okamžik zjistil, ajajaj, to jsem to ale minul. Joáb mu nejprve říkal, jako tohle nedělej. Tohle to není dobrý v Hospodinových očích. A začneme číst od 14. verše, 2 verše si přečteme jenom, a pak budeme číst někde dál. Tak, Hospodin tedy dopustil v Izraelovi mor. Ještě jinak, začneme bych to. Dal se číst lid a teďka věděl, že je něco špatně. Bůh skrze anděla promluvil prorokovi Gádovi a ten poslal k Davidovi, aby si David vybral ze 3 možných trestů. Jeden tam byl, tadyhle v tom Paralelmonon je psáno o 3 letech hladu po celém Izraeli. V podobné pasáži v 2. Samuelovi se píše o 7 letech, což navozuje trošku vzpomínku na Egypt, že jo? Ale tady je všecko 3, takže buď jako 3 roky hladu, nebo 3 měsíce tě budou pronásledovat všichni nepřátelé, prostě těžko budeš unikat, anebo 3 dny moru od Hospodina. Ale v tom přirozenu si řekneš, jako 3 roky, to je fakt dlouhý, to nechci. 3 měsíce, to je taky dlouhý, to nechci. 3 dny, no, to možná přežiju. I v hrobě, tak? Ne, víte, tohle nebylo uvažování Davida. A my si přečteme teďka právě tu pasáž, jak na to David zareagoval. Tak. Hospodin tedy dopustil v Izraelovi mor, takže z Izraele padlo 70 000 osob. A Bůh poslal anděla do Jeruzaléma k jeho pohubení. A za toho hubení Hospodin pohleděl a pocítil lítost nad tou skázou. I řekl tomu andělu, jenž hubil, dosti, odtáhni nyní svou ruku. A anděl Hospodinův stál u mlatu Ornána Jebúzího, neboli Ornána Jebúzejského. Víte jednu věc, co k tomu ještě řeknu. Za prvé, David ještě dříve, on tam, když jsem musel číst delší úsek, on ještě říká, já radši vydám svůj život do rukou Hospodina. U něho žije plnost milosti, než do rukou nepřátel svých. Jo? Protože když máte, ať už je hlad, nebo prostě nepřátelé 3 měsíce, jsou to nepřátelé. A on řekl, já radši vezmu od Hospodina tady tento trest s tím, že ho znám, že on je milosrdný, milostivý, úplně úžasný. Probíhalo to šíleně, 70 000 lidí, Hanča to nedávno jsem zmiňovala z okolností, a ona říkala, no to si představte tady někde třeba od Zábřeha, všechny ty vesnice, až sem po Jeseník, že by třeba zemřeli. Prostě prázdno, pusto. Jako to je velká rána. Izrael, kdybyste si to někdy na stole jako dívali se, jo, jak je velký, on je hrozně malý. To je malý stát, jo. A to je jedno, někdy se podívejte jenom do mapy, jenom na měřítko, to je fakt malý stát. A je 70 000 lidí. A pak říká, dost. Tak, a to byl úvod. A teďka, já k tomu chci říct, asi jsem tady měl něco poznačeno. Jedno. A to byl začátek celého jednoho příběhu. David něco minul.
všichni víme, že minul, že neměl sčítat, že měl vždycky spoléhat na Hospodina, že si neměl počítat, jakou moc má jeho vojsko, kolik lidu má. On to věděl a přišel trest. Ale teďka, i když byl takovýto trest, David neustále spoléhal na Hospodinovo milosrdenství. Bum! A přišlo milosrdenství. Ale teď si přečteme další část a budeme číst od 18. verše pak až do 26. Tak. To je vlastně, no není to dokonce, tak pojďme. A anděl Hospodinův nařídil Gádovi říci Dávidovi, že má Dávid vystoupit k postavení oltáře Hospodinu na mlatu Ornána Jebúzího. I vystoupil Dávid na slovo Gádovo, jež vyslovil ve jménu Hospodinově. A Ornán se obrátil a uviděl anděla a jeho 4 synové se s ním skrývali. A Ornán se jal mlátit pšenici. A Dávid přišel až k Ornánovi, a když Ornán popatřil a uviděl Dávida, vyšel od mlatu a poklonil se Dávidovi obličejem k zemi. A Dávid k Ornánovi řekl, dej mi místo na mlatu, ať na něm mohu zbudovat oltář Hospodinu. Dej mi je za plnou cenu, ať se může sejmout ta pohroma z lidu. A Ornán k Dávidovi řekl, vezmi si a nechť můj pán král ráčí činit, co bude dobré v jeho očích. Vys dávám skot k zestupným obětem a mlátící smyky na dříví a pšenici k oběti daru. To vše dávám. A král Dávid Ornánovi řekl, ne, nýbrž to chci řádně za plnou cenu koupit, neboť nebudu Hospodinu nosit, co patří tobě, ba vznášet vzestupnou oběť, nic nestojící. A Dávid dal Ornánovi za to místo šekly zlata váhu 600. A zbudoval tam Dávid Hospodinu oltář a jal se vznášet oběti vzestupné a pokojných hodů a volat k Hospodinu. I odpověděl mu ohněm z nebes na oltář vzestupné oběti. Wow. Možná ještě 27 se k tomu hodí. A Hospodin promluvil k andělu a dal svůj meč zpět do pochvy. A tím to bylo prostě, jako kdyby Bůh byl usmířen za ten hřích. Víte, musíme si k tomu něco říct. První takový postřeh, který tam můžete uvidět, je, že ten Ornán byl Jebúzejec, neboli Jebúzí. Neboli, když budete číst ať už Genesis nebo kdekoliv o zaslíbené zemi, byl to jeden z národů, který byl určen jako kdyby k vyhlazení. Dodnes tam jsou Jebúzejci, mimochodem. Ten národ, prostě mají tam to právo žít, jo. A tak to je, víte, a tady král vyvoleného národa Izraele jde požádat nepřítele o zem, o místo, kde by měl obětovat Hospodinu. Ale vidíme, že Ornán Davida absolutně uznává jako krále. A říká mu, všecko je tvoje, tady, to ti dám, to ti dám, to ti dám. A už jsme určitě slyšeli také o tom kázání, že nemůžeme dát oběť, aniž by nás to něco stálo. A toto je typický příklad tady Davidův. A prostě on se to koupil. A teďka, tomu se dostaneme později. Yes. Yeah. Yeah. Haleluja. Víte, někdy je to takový zvláštní. Vždycky si zkusme představit, jako kdyby jsme tam byli my. Jo. Prostě najednou dostaneš slovo od Hospodina, ty jdi a tam prostě udělej to a to. A udělej to, použiju si k tomu tady toho nevěřícího. A ty ho nebudeš třeba nezbytně úplně evangelizovat, ale jenom tě posílám k němu, abys ho o něco požádal, abys ho požádal o pomoc. Pro mnohé křesťany je to skoro neslýchané. Jak to, že já za tím nevěřícím mám jít a požádat ho o něco ve své píše náboženské? Ne. Jestliže ti Bůh řekne, jdi za ním a požádej ho o pomoc, tak si buď jist, že má plán. Že má plán.
i s tím nevěřícím. A že to přinese veliké věci. Haleluja. Víte, proč jsem si vybral tuhle pasáž, ten 25. verš? Já jsem to tam dřív neviděl. V té 2. Samuelově to není zmíněno. Ale tam je napsáno, že Hospodin odpověděl ohněm. Že prostě vzal tu oběť. Víte, my vždycky známe asi, nebo budeme znát tak jako oheň, to znamená Eliáš, ne? Přece Eliáš zavolá flák, jo, a je tady oheň, jako. Ale já to četl a říkám, ty bláho, Davidovi odpověděl ohněm. Takový zázrak, o kterým mluvíme, když mluvíme o Eliášovi v 1. královské, tak to je jako pecka. On to udělal i pro Davida. A kdybychom přemýšleli v přirozenu, tak si říkáme, jak to, že to udělal. Jak to, že odpověděl tady na ty oběti za hřích. Víte? To přece tak on hrozně zhřešil, tak ho nejprve musí, jako, ale tam už byl nějaký trest. Amen. A teď tady, víte, Bůh není jako, že by se hněval na věky. Amen. On vždycky má milost. Takže on přichází a odpovídá Davidovi ohněm, prásk. A já mám vypsáno pár veršů, dostaneme se tam později, kde se tak ten oheň jako vyskytuje. Teďka jsem ještě něco chtěl říct, jestli mám něco poznačeno. Jo, ještě možná jedna dobrá věc, zajímavá, to pak přečtu. Když jsem četl a věděl jsem to někde v hlavě, neměl jsem to, tak naštěstí mám své poznámky. A jednu věc zajímavou, pokud je o oběti za hřích, takže ty oběti, ať už to bylo ze skotu nebo cokoliv, tak vlastně zabíjel ten, kdo to přinášel. Když já vám jenom řeknu pár nějakých odkazů, ono je to v podstatě v Levitiku, že jo? V Levitiku hnedka v 1. kapitole, pak ve 4. jsou tam nějaké odkazy, já to nebudu číst, ale je tam třeba položí ruku na hlavu kozla, to je 4.24, a zabije ho tam, kde se zabíjejí zápalné oběti před Hospodinem. To je oběť za hřích. A pak je další, jo, a zabije ho a přinese ho a tak dále. Samozřejmě vloží ruku na hlavu. To byly ty starozákonní obřady. Ale málo kdo si to, já jsem si vždycky, víš, jako jasně, že s těmi oběťmi jiného druhu třeba pomáhali lévíci, že jo, když tam byly nějaký dobrovolný oběti a takhle. Ale speciálně za hřích tam bylo to vložení té ruky a dokonce ten člověk to měl zabít. Jo? To znamená, že, víte, já jsem o tom přemýšlel pak i, když o tom popřemýšlíte, tak si řeknete, to byli lidi, většinou to byli pastevci nebo zemědělci. Oni prostě věděli každýho toho svýho, tu svou ovečku a takhle, jo. A on věděl, že za jeho hřích tahle nevinná ovečka musí být zabita. Pro ně to bylo velmi živé. On prostě šel a musel vybrat ze stáda. A to nemohl být nějaký kripl, chápeš? to říká zákon taky. On musel vzít tu čistou, tu dokonalou oběť a přinést ji a ještě ji tam zabít. Takže to je dobrý jako si jenom uvědomit, že každý musel tu oběť přinést a že to něco stálo. Že to uvědomění, že obětuji, aby mi bylo odpuštěno. Wow. A stejně tak si to musíme uvědomovat, když přemýšlíme o oběti Ježíšově. Ho to stálo, nebo Boha chcete-li, ho to stálo všechno. Já jsem minule někdy tady četl z 1. Johana 4, 10.11, tam je právě o tom, že Bůh dal všechno. Bůh dal úplně všechno. Tak, to byla jen taková vsuvka, asi zase otočím tady. Dobrý, to stačí. Tak. Tak, já si teďka už asi vezmu těch pár písem jenom, aby jsme byli, tak vám je zhruba nějak tak jako nadiktuju a přemýšlím, čím začít. Asi začneme klasicky. A to bychom to mám poznačený, to nečti, je to dlouhý. Takže v 2. královské, kdybyste hledali toho Eliáše, tak to je v 1. královské, v 1. kapitole hnedka. Tam je to krásný, tam je to konkrétně, no to je jiná kapitola, to je ještě jinde. Pak tohle je ten příběh, kdy svolává na ty vojáky, to je v 1. kapitole 2. královské. To znamená, jak k němu pošle ten král, protože král je naštvaný tam, já to ještě, nebudem to číst, já to jenom řeknu krátce. Tam prostě Achab zemře, po něm je Achaziáš další král a ten Achaziáš tam někde propadl, já nevím, jestli byl opilej nebo co, někde propadl, šup, udělal si úraz, že? A poslal, a hele, on neposlal k Hospodinu,
on poslal tamhle k nějakému bohu těch Edomců nebo k někomu, že jo. No a tihle to poselstvo náhodou víte co, potkalo Eliáše a Eliáš jim říká, kam jdete? Oni říkali, no tam a tam, poslal nás prostě k tomu, že ten král nás poslal tam k tomu prorokovi, prostě do cizího národa. A on říká, což pak tady není Hospodinův prorok. A řekne jim, vraťte se a řekněte mu, zajisté zemřeš, když to hodně zkrátí. Co udělá král, mocný král Achaziáš? Tak to teda mi nebude říkat tady nějaký ten prorok, jako já si pro něho pošlu. A tak pošle 50 vojáků s velitelem, že si se nemýlí 50, jo. Ten tam sedí nahoře, Eliáš, jo, pojď s náma, flák, a je tam oheň, a nic jiného nezbude, že jo, jenom tam další, po třetí víme, jak to dopadlo. Takže pokud si to chcete přečíst, to je jeden úkaz a proto se hodně o Eliášovi mluví, protože s Eliášem se samozřejmě váže ještě slavnější, a to si myslím, že je v první královské, je to tam poznačený, ano. V první královské 18, tam je to obětování, jak vlastně Eliáš, to bylo ještě za Achaba, tak to řeknu, to bylo ještě za Achaba, který ještě žije. Víme, že bylo to sucho, že, a není tam hodně let. A teďka on vyzve ty proroky Bálovi, že, teď je to velký shromáždění, obětují proroci, řežou se to, nic, že jo, přijde Eliáš, prásk, že jo, teďka ještě to nechá polít, a to se mě moc líbí. Já jsem takhle nikdy o tom nepřemýšlel, ale to byla doba sucha. A víš, já jsem to vždycky četl přirozeně. Ale pak jsem to jednou uviděl v době sucha. A on to nechá ještě polít, chápeš? On prostě, ty lidi jako to fakt šetří tou vodu. A to není nějaká super hyperčistá voda z kohoutku, víš, jako a je to tam, jo. To museli fakt někde dotáhnout, pořádný čbery, polili prásk, oheň z nebe. Takže to je další příklad, první královská 18. Ale co je, myslím si, zajímavý, tak když vlastně, to je taky v Levitiku, když bylo takové to první, neřeknu, bohoslužba v 9. kapitole v Levitiku, tak tam mám poznačený 24. verš hlavně, ale beru to od 23. to přečtu. I vešel Mojžíš a Áron do stanu setkávání a když vyšli, požehnali lidu. A všemu lidu se ukázala sláva Hospodinova, neboť z přítomnosti tváře Hospodinovi vyšel oheň a strávil na oltáři vzestupnou oběť a tuk. To všechen lid uviděl, i vzkřikli a padli na své tváře. Tak to byl takový ten první výskyt toho Hospodinova ohně, který se stupuje. Tak, pak samozřejmě budeme znát, a přemýšlíme se, co dát prvního, asi dáme toho Gedeona. Všichni známe Gedeona, je to v 6. kapitole, 21. verš, tak tam, že se mu přijde ten posen Hospodinův a Gedeon to nedá, teda, když už řekne, tak dobře, tak počkej ještě chvilku, já ti donesu něco, víte, tehdy chvilku uvařit polívku, udělat maso, jako to v počítej hodinách, jo. Ale doběhl, přinesl to tam a ten svou holí, ten anděl se toho dotkl a vzešlo to, že jo, oheň to prostě pozřel a anděl zmizel, že jo. A pak ten příběh o Gedeonovi se vyvíjí nějakým způsobem dál. Co není možná až tak známo, a tak druhé Paralipomenon v 7. verši hned na začátku, počkejte, možná ještě jsem chtěl jiný verš. Ne, to mám z toho. Druhý Paralipomon 7.1. Já vám to přečtu a tam je to zase o synovi Davida, Šalomounovi. A to je, když už vlastně posvěcovali chrám. Tak. A za Šalomounova skončení s modlením sestoupil z nebes oheň a pohltil vzestupnou oběť a jiné oběti a dům naplnila Hospodinova sláva. A protože dům Hospodinův naplnila Hospodinova sláva, nemohli kněží do domu vstoupit. Wow. Víte, myslím, že musíme mít trošku větší obraz. Tady jsem mluvil samozřejmě o kněžích v Levitiku. Mluvil jsem tady teďka o Dávidovi, že jo? O Šalomounovi, o Gedeonovi. A víte, co je zvláštní? Bible opravdu nepíše o každé jedné příhodě. Takže já si troufám tvrdit, že ne, že by to bylo každodenní, ale že takovéto sestoupení ohně od Hospodina se dělo vícekrát. Jo? Tak, tohle je teda, jenom se dostaneme zpátky do obrazu. Co je pak zajímavý,
To už jsem přečetl, dneska to výborně stihneme, věřím. Haleluja, pane si. Úžasný. Další takový poznatek. Nejenom, že Ornán Jebuzejský, že byl z těch jako pro národů, nebo jak to tam nazvat. A jedna taková věc, tady se používá termín mlad, že jo? Ale někdy se říkalo na humně, že jo? A někdo pochází fakt jako z vesnice, tak asi chápete, co to bylo za barákem, prostě, že jo, směrem k polu, tak tam na humně někde, tam za humny, tam někde se jde uličkou, u nás v Rapotině je za humny ulička. Tak si to asi umíme představit, tam prostě to bylo to, mělo to svoje. To je svůj prostor, tam si to mohl si být připravený a tam si to mlátil, tam si dělal, co bylo zapotřebí. Tak. A to znamená, že když David vstupoval tady na to humno nebo na ten mlad Ornánův, tak vstupoval, že do vlastnictví toho člověka. Takže přišel opravdu jako žádat. On přišel, hele, prodej mi tady kus tady toho pole, tvé půdy. Já tady musím obětovat Hospodinu. A došlo k tému rozhovoru, k jakému došlo. Obětoval, sestoupil oheň. Ale víte, co je ještě zajímavější? A já vám asi přečtu, nebo se tam podívejme, do 2. Paralipomenon, do 3. kapitoly. Hnedka to bude první verš, možná k tomu dáme i ten druhý. Přemýšlíme si, jsem si ho tady, možná se taky můžu nalistovat. Asi dám, možná jsem záměrně dal jenom první verš. Jo. Tak a teďka se zase jako přeskakujeme, že jo, David Šalamoun, jo. Tak teďka tady je Šalamoun. A pojďme si to přečíst. I počal Šalamoun budovat dům Hospodinův v Jeruzalémě na hoře Moria, kde se ukázal Dávidovi, jeho otci, na místě, jež Dávid připravil na mlatu Ornána Jebúzího. A budovat počal v 2. měsíci, v 2. dni a tak dále. Víte, Šalamoun, my víme, že ho vychovával jeho otec, že měl čas na něj, když to řekl už David. Takže tam bylo specifikum, máme s tou knihou Přísloví a další, že jo, takový poetické knihy. A on ctil tu historii svého domu, svého otce. Ctil ty starší. Víte, on si mohl vybrat jakékoliv místo. Přesto zvolil to místo, kde Dávidovi Bůh odpověděl na jeho oběť ohněm. Když se chodilo do chrámu, víte, ohněm byly spalovány oběti. Bůh odpovídal na tyto lidské oběti. Je to velice symbolické. Šalamoun si nezvolil jakékoliv jiné místo. On nesl ve své paměti tady, při té obrovské pohromě, při tom obrovském moru, můj otec přinesl na příkaz Boží, přinesl oběť Hospodinu, aby byl ten jeho hřích usmířen. Tady Bůh odpověděl, tady postavím ten chrám, tady Bůh odpovídá. Amen. Haleluja. Je to oheň Boží, který sestupuje. Víte? Kdykoliv se pokoříme, kdykoliv jednáme podle jeho slova. Amen? Haleluja. Úžasný. Tak. Hej, ještě něco tady máme. Amen. A teďka trošku to zobecníme. Víte, my musíme, někdy voláš, jo, si říkáš, nebo někteří kazatelé, nebo takhle říkají, oheň Boží sešli. Víš, ale všichni víme, že oheň Boží sestupuje na připravenou oběť. Takže někdy bychom možná měli volat, Bože, pomoz mi připravit pořádnou oběť, aby tvůj oheň měl na co sestoupit. Vydáváme sami sebe jemu, abychom byli tou obětí, kterou může Boží oheň pohltit. Ježíš, když kráčel tady po zemi, a je to zaznamenáno v Lukáši 12:49, chcete-li si poznačit, tak tam Ježíš říká, přišel jsem uvrhnout oheň a už se nemůžu dočkat, až se stoupí, až se projeví. Rozumíme si? A tam pak pokračuje a říká, víte, v jednom domě budou 2 proti 3 a bude otec proti, co si dětem a děti proti otci a matce.
A já jsem přišel uvrhnout oheň, ten boží oheň, který když sestoupí na připravenou oběť a možná bude připravena jenom u 2 lidí v tom domě, a přinese to co? Přinese to jako pokoj, mír v rodině, chápeš? Někdy ne. Víš, my s Hančou taky nejsme úplně jako hyper, jako oblíbení nezbytně v celé rodině. Když už nás pozvou, tak ví, pacha, hlavně, aby nemluvili o Bohu. Je to tak. Kdo má světské rodiny. Ja? A to je úplně normální. Ale my je milujeme. A my je prostě nekamenujeme. My se za ně modlíme. Amen. To je to, k čemu jsme byli povoláni. Vydávat je v oběť Hospodinu. Aby Hospodinův oheň sestoupil i do jejich životů a aby mohli být přijati do věčných příbytků, stejně jako máme tu naději i my. Haleluja. Takže chtěl jsem jenom lehce dneska promluvit právě o ohni z nebe jako odpovědi na lidskou oběť, na tu Davidovu oběť podle Boží vůle. Někdy můžeme přinášet oběti, které po nás ani Bůh nechce a říkáme si, to je tak důležité, víš. Já dneska, víš, mám fakt takovou náladu, já se jdu třískat těma holema, jo, chápeš, jako prásk a prásk, to určitě Bůh uvítá, to je jasný, že jo. Ne, my musíme předkládat oběti, ke kterým nás Bůh vede. A to první vedení, které Bůh činí, je skrze Boží slovo. Amen. A když čteme Boží slovo, tak nám často promlouvá a řekne, hele, dej si půst. Nebo víš co, jdi se modlit tam za toho svého souseda, který tě tak hrozně štve. Nebo sousedku. Modli se teď. Mě nezajímá to, že chodíš v nedělu, no, zajímá mě to. Ale víš co, teď, když k tobě mluvím, v tento okamžik, když promlouvám k tobě, kdy tě nejvíc ten soused, sousedka, kdokoliv, nějaký známý, obrovský štve, nemůžeš to v sobě strávit, tak on ti řekne, modli se za něj, posti se za něj. Víte, já jsem nedávno viděl takový krátký video, jsem si jej poslal odkaz, a ještě jsem ho nikam neposlal, ale to bylo krátký video a to se sdílel nějaký Američan, kazatel, a on říkal zajímavou věc právě o půstu, tak jsem si to chtěl ještě znovu poslechnout a vrchnout se na to. A on tam říkal vlastně, jaký byly zvyklosti v té době Ježíšově. Jo? A jednou z věcí třeba bylo, nebo v té původní církvi, tak to bylo myslím, v té původní církvi to bylo myslím, tak bylo zvykem, že když se křtilo, tak ten jako kdyby, kdo je křtěný, i ten, kdo ho křtí, tak se očekávalo, že se alespoň 2 dny budou postit. Jinými slovy, aby ten křest byl vnímán jako něco výjimečného, jako něco speciálního, aby naše tělo bylo opravdu jako poníženo, aby bylo opravdu utlumeno a abychom, když jdeme na ten křest, abychom byli plni očekávání, abychom uctili Boha naplno. To je jedno, to byl takový nějaký odkaz na starý dokument ze staré církve a docela mě to zaujalo, tak ještě jsem se k tomu ale nedostal, abych se na to podíval nějak znovu, něco si k tomu našel dalšího. Tak. A stejně tak je to tady. Mě to fascinuje, víte? Vždycky si to musíme představit, co David vlastně prožíval. Obrovský muka za prvé, protože věděl 70 000 lidí v celém Izraeli. Obrovská muka. Teď to přichází do Jeruzaléma. Obrovská muka. Říkal si 3 dny, třeba to Hospodin, víš, milosrdný. Haleluja, byl milosrdný, protože to zastavil. Fakt si to přečtěte, je to myslím nádherný úsek, 21. kapitola, v první paralelkumeno. A teďka Hospodin se projeví jak milostí. Pošle milost. A potom David na příkaz proroka Gáda. Wow, víš, ten dostane od toho anděla, Gád to vysloví, ten řekne, šup, jasně, a jde obětovat. A kam jde? Kam ho pošle? Třeba do toho stanu, co tam měl tehdy postavený, ještě nebyl chrám, že jo? Ne. Ono pošle tam na to humno, kde se zastavila ta morová rána, když to řeknu. Na humno nějakého cizince, kterýho by jako neměl nějak moc úplně brát,
ale on tam jde a v největší pokoře si odkoupí od něho. A já se vsadím, děcka, že těch 600 zlatých, když to řeknu, to nebylo málo. Víte, on zaplatil pořádnou cenu. Obětoval a Hospodin na tuto upřímnou oběť, na to pravé pokání, kterým tam David přišel, odpověděl ohněm z nebe. A je to o tom opravdovém pokání v nás. Někdy v této rychlé době jsme se naučili činit rychlá pokání. A to nefunguje. To prostě nefunguje. Víš, já sám s tím mám problém. A my se musíme vrátit tady k těm kořenům, kdy musíme přinášet tu oběť pokání, která nás něco stojí. To rozhodnutí jednou provždy končím s tím či oním. Amen. A Hospodin na to sestoupí ohněm. Ale víte, teď už to nebude ten viditelný oheň a ta viditelná masitá oběť, ale bude to oheň, který sestoupí do našeho srdce, oheň rozhodnutí na 100% žít pro Boha. Amen? Amen. Haleluja. Tak, já si myslím, že to dneska stačí. A už se asi jenom na závěr pomodlíme a OK. Má někdo nějaké svědectví? Nemá. Dobře. Kdyby někdo měl, tak povstaňte. Haleluja. Haleluja, Pane. Já ti děkuji za tvůj oheň. Za tvůj oheň očišťující, Pane. Já ti děkuji, že je vždy připraven vstoupit do našich životů a vstoupit na tu oběť a přijmout tu oběť, kterou jsme připravili, Pane. Já ti děkuji, že ty jsi Bůh ohnivý, haleluja, že ty jsi Bůh milosrdný, haleluja, že ty jsi Bůh, který je živý od věku na věky a který stvořil člověka ke svému obrazu a ke své podobě a očekává, že člověk bude jednat podle tvého slova. Já ti děkuji, Pane, že ty jsi nezačal mlčet, ale ty neustále mluvíš. A já ti děkuji, že můžeme neustále naslouchat tvému slovu a neustále se kontrolovat, kde jsme v našem kráčení s tebou a pokud jsme sešli, takže můžeme okamžitě činit pokání a očekávat tvůj milosrdný oheň na naši oběť. Haleluja. Amen. Amen. Tak. Wow. Bůh je dobrý. Amen. Úplně. Takže děcka, přeju vám nádherný, vezme to postupně, jestli neděle, tak nádhernou neděli, pondělí a tak dále. A třeba se uvidíme v týdnu, já doufám, že jo, ve středu a tak, jo. Mějte se krásně.